A pojďme pokácet i tohle, pojďme vyrobit další sekeru. Zabít ve dvou to dají. Nebudeme riskovat. Dobrá, a co ovlivňuje tady teda ten příchod, to je mi... Proč odešel podle mě, už ho nebavilo žít. Byl starý dědek, vydal se přes půl tady světa k nám a pak... tak tady dožívat nebudu a šel pryč. To radši umřu. Co je tohle? Nic. Tak, nastalo léto. S létem nám tady hezky dozrály hrušky a bobule a evidentně ječmen. Pojďme tohle z toho... Možná bychom mohli postavit další... Jup. Počkej, co z toho vzniká? Klády a klacky. OK, klasika. Evidentně tady... No tady není plno. Dávaj to sem. Dobrá. Jak dlouho vydrží to sušené jídlo? Vydrží docela evidentně dost. Máme spoustu kůží, máme spoustu hadrů. Tady je hadrů! Jo, oni se to svlíkli vlastně, aha. Sakra, vždycky zapomínám, co svlíknou v tom létě. Vyrábějí co nejvíc nástrojů na prodej. No, zase mi tady, kdo to byl? Jedle mi říkal, že mi dojde pazourek, tak asi jako nemá úplně smysl. I když zase, jak dlouho budu potřebovat pazourek? To je otázka. Protože... No budu ještě nějakou dobu potřebovat, protože tady máme flint sickle, srp a flint knife, takže nůž z pazurku. Takže tady máme pazurkový nástroje, krumpáč, sekeru a kopí, stone polishing, což je tohle. A to nám umožní dělat underground mining, nebo to je až někde dál? To je tady, ok. Ale umožní nám to vyrábět z pazourků srp i nůž. Myslím, že pak uděláme asi tanning, ne? To je asi takový jako ideální další krok. Pazourek potřeba do copper age, no, takže to jako není úplně ideální. Můžeme prodávat ty, že jo, normálně jako dřevěný. Dřevo tady je jako infinite, ne? Surovina, to je nekonečný. Si myslím. Nebo dřevo je víceméně, když se dobře používá. Takže... Teoreticky, když budeme vyrábět furt jako ty, tak jich můžeme vyrobit tolik, že... A když to vyrobíme jako nekonečno, tak oni to budou vyrábět jenom, že to potřebujou, ne? A ne, když to potřebuju já. Takže jich tam naťukáme. Dá se to udělat takhle? Počkej. Citrl a nedá. Že by jako tam bylo pětka, že by opět nic. Vyrábíte. A mezi tím si postavíme ještě další tuhle chatrč na výrobu, kdyby náhodou někdo jako přišel, tak aby zase neměl problém s tím, jako jo, že nemá kde vyrábět. Jo. Tak, tady bude jaková výrobní oblast tohle. Skladiště se nám plní. Dokud nevyvineš doly a půjdeš pro pazourek pod zem, na začátku je potřeba počítat s dřevem a kostmi, potom musíš sázet stromy. Okay. A tak stromů je tady dost zatím. Vůta. Hele, máme 5, to znamená, že si můžeme udělat tanning. Myslím, že... Kostěné se dají fajn prodat. A vidíš, ty kostěné bychom mohli. To je taky taková jako infinite resources. Cool. Tak, a žerte ovoce, jo? Žerte to ovoce. Ještě budete žrát tady ryby a maso. A tady máme ještě nějaký třešně. No, se z toho posedou pěkně teda z těch třešní. Tohle je colextanin, což je ta míza, ne? Tanin.
Tany není nic. OK, to je skvělý, že mi to ten slovník nepřeloží. Tří sloviny? What? OK. Shiftem, shiftem, OK. Ne, shift nic nedělá. Left click, one item, right click, continues. Shift nic nedělá. Jo, to je potřeba na kůži, ale dá se sbírat i na hře. Jo, o tom jsem mluvil na začátku, to je, myslím, že ono. To je jenom u stavby asi, OK. A ty kostěný věci můžeme. Můžeme udělat nějaký harpony. Kolik máme kostí? 10 kostí máme kostí. Pápa. Ježíš, tady je celá smečka. Hele, počkej, to má určitě mrtvola. Ty vole, ty se nějak přemnožili, ale. Ty predátoři, to není dobrý. Jako není dobrý. My zabijou děti, jo. A kdy mi přijde další človíček? Hele, pojďte zabít tohle. Co to je? Female, male, female. Pojďte female. Ostružiny, no, ostružiny jsme dlouho ještě neměli. Jsme ještě vůbec neměli ostružiny, že jo? Pojďte sbírat nějaký ostružiny. Nazdar LG, jo, dobrý. Přežíváme, přežili jsme první zimu. Ježišmarja, on utekl? Jo, protože jsem zase dal jenom jednoho. A prkínka. Nevadí. Hele, jak prcek sbírá ostružiny, no to je super. Dají si přejmenovávat? Protože mi přijde, že nedají. Což, jestli se nedají, tak jako další mínus pro mě. Co bylo to první mínus? Co jsem říkal, že to bylo to první mínus? Už jsem to zapomněl. Co je tohle? Oh, oříšky. Kolik nás? Jenom na podzim. Okej. Okay. Ježíš, to aby si zase člověk pamatoval, kdy všechno se dá. Jahody! Ale uděláme si ovocný salát. Pojďte všichni nás bít. To je dobrý ostrůvek tohle. To není ostrůvek. Okej, okay, tak nic. Já jsem si jako myslel, že to je takový ostrůvek v té řece. Tak ne. První mínus byl otáčení stavem. Jo, dobrý, díky. Se musím někam zapsat. Co tady cvičí, Jonko? Otav. OK. Evidentně on nějaký bojový umění tady nacvičuje. Nemáme místo ve skladech, takže musíme postavit nový sklad. Vůbec nevím žádný jako ideální, což tady určitě bude, ale jak mě znáte a víte, tak na nějaký ideální stavění a takže si to budu postavit po svým a někam to tady prdneme. A čo máme málo, čo máme hodně. Máme málo kamene. Máme jeden kámen, přitom máme 4, tak to je hezký. Ve skladu měj počítat. Tohle to je těžba. OK, tam to bylo, počkej, jak to vypadá. To jsou vizuálně menší. Jo, je sebrat, je natěžit. K čemu budeme potřebovat? Těžit můžete v zimě, na to kašlete teďka. Půjdete tam v zimě, jak bude vánice. Co můžeme dál postavit? My můžeme postavit ten tohle z toho, tenr. To je místo, kde vyrábíme kůži ze surových kůží. jo, ale na to budeme potřebovat tu mízu nebo co. To je naše výrobní oblast. Tak. 3 kameny se válejí u vody. Jo, vidíš to. Ale to je naše, to je u 3 kamenů, tady se tomu bude říkat. Takže to tam necháme. A mimochodem, ty ryby jsem už asi dochytal, co? Jop. A tady jsou už zase namnožený. Jop. Dá se to? Nedá se to. On z toho hledání je takový... Pojďte to zase chvíli chytat sem. Ty si nepamatuješ? Tak jo, změní ve hře hlasitost. Jo, a hlasitost ještě.
Tady se ideální stavění řeší, až budeš stavit hradby. To stejně nebudu tak dlouho hrát. Ne, uvidíme. Jinak když dáš sušičku kůže a klikneš na to vlevo dole, na ty tři tečky, tak se tam dá nastavit, kolik množství té kůže mají vyrábět. Show related resources limits. Production limit for Drash King is set to 70... Aha, to se odvíjí od populace. Takže, a ne, počkej. Tady se... Raw skins. Aha. No jasně, protože když tohle budu mít nastavený všechno na continuous, respektive teda tady budu mít nekonečně, tak všechno budou dávat do sušičky a nic nezbyde pro tohle. Ok, tak to pojďme nastavit asi. Ha, pro všechny, výborně. Tak pojďme nastavit tohle. Když budeš klikat dál, je tam i přímo počet. A 75% populace, pojďme. Nevím, uvidíme. Když tak to zakážeme. Když tak tam zrušíme tu nekonečnou tu a... Co nám děláte, lidičky? Stavíte skladiště, výborně. Lovíte někdo něco? Tady tuhle smečku bychom měli ulovit, to je docela nebezpečný, ale to asi neulovíme. Ta je tady docela jako nechutná. Tady máme něco. A tady jsme už útočili, ne? Jo, to je ona. Na to jsme útočili. Tady máme naše lovce. Pojďte ji ulovit. A nepauzuj to. Zrychli to. Ty mamuti tam. A ty bys jsi měl vzít něco jiného než to dřevěný kopí. Má sebou ty bouble, to je super, že to nosí i sebou. Kdyby náhodou měli hlad po cestě, tak si může napapat. What the fuck. Jo, oni mají malý sluně. Nebo mamutě, nebo jak se tomu říká. Jak je mládí od mamuta? A máme podzim. Ajajaj. Ulovili to? Tá, jsou šikovní. Tak jo. Nástrojů máme dost. Nástrojů máme habakuk. Tak, tohle jsme postavili, samozřejmě nepostavili, protože nemáme klacíky. Byste mohli pokácet něco, co? Bvízku tady pokácejte. Tak. Jídla máme teďka úplně jako luxus, takže to snad nebude problém. Můžeš označit kořist, například zabít celou smečku. Jak jako? Jak jako? Takhle? Hunt? Jako celý tohle? Nebo? Nebo takhle? Takhle. Já si můžu tady vybrat. No, to je dobrý, to je šikovný, ale to je super, to se mi líbí. To je plus. To je malé bezvýznamné plus. Ne, to je dobrý. To je fajn. Někdo přemýšlel. A můžu dát hunt a uloví to úplně všechny. Cool. Jinak si dostal dioptrické brýle, vypadáš strašně, ale fungují dobře. Myslel jsem, že jsem na tom dobře a ono jedna diopt na každý oko plus cylindry. Dvakrát klikni. Jo. No, mumlinko dostala taky brýle a najednou viděl, jak vypadám a... No, řekněme, že to nebylo úplně jako... Že to vyžadovalo chvilku jako přesvědčování. Ne. Ale jo, no, ty máš co, jedna dioptrie? Tři čtvrtě a jedna a čtvrt. Tři čtvrtě a jedna a čtvrt a je sleponina. Já taky jsem si myslela, že mám tak půlky. No, taky si myslela, že mám půlky a je docela sleponí, jako. Takže ano. A já si taky myslím, že možná vidím dobře a zjistím. Ale tyhle ty brýle, teda překvapivě, oni
Oni jako jsou herní a mají to být jenom skla, ale oni mají, mám takový pocit jako čtvrtku, nebo necelou čtvrtku. Prostě je tam nějaká dioptrie v tom a lehce to jako přibližuje. Ale vzhledem tomu, že už je nosím tolik let, tak už mi to ani nepřijde. Žiju s přítelkyní nebo ženou? Žiju s přítelkyní. Nebo spíš, že... no vlastně já žiju s ní. Ne, ona se mnou. Řekněme si to takhle, musím si dávat pozor na to, co říkám. Uviděl... Prej ví, kde mám kufry a jak mě zbalit, no. Ty víš, jak balit? Jo, mi to nahází, ok, tak jo. Chtěla zdrhnout, ale ty jsi stihl zamknout? Ne, chtěla zdrhnout, ale já jsem se stihl sem nastěhovat. Tak, bába, ok, pojďme, co děláme, budeme sbírat shooter, jídlo máme, hele, jsme úplně, nemáme problém, jídla máme dost, pazurku máme dost, dřeva máme dost, můžeme vyrábět další nástroje asi, kolik máme kostí, no kostí, pojďme vyrábět nějaký tyhle ty ještě nástroje asi, pojďme vyrábět tady tyhle ty. Bone Spear bylo dražší, jo, než ta harpuna, proto to je dražší, protože to vyžaduje dvě suroviny a tohle jedno. OK. Kuta, buta, kunta, kinte. Ten shooter, no, to může v zimě až. Dobře, tak jdeme, pojďme těžit shooter. Oh! Click to deselect others, shift click to deselect. Aha, vy můžete vybrat z té skupiny. O, to je dobrý. Chce tohle to extract map. Get water. Requires pottery. Ah, to je super. Jo, tohle to je pěkný. Nemo. Oříšky. Hihi, máme oříšky. Počkej, můžeme sbírat oříšky. Pojďte to tam sbírat. Já mám ještě oříšky nějaký. A ty, co je tohle? Service tree. Co je service tree? Cherry tree. Blueberry. Proč? Ale tohle je třeba blbost. Proč je to furt zelený, když už je podzim, respektive třeba bude zima a tohle? Proč to nemění barvu, že jo? To by se mi líbilo, kdyby to měnilo barvu. A my bychom takhle... Takhle není úplně zřetelný, co je, co se dá a nedá. Co to je? Dub, že jo? Z dubu se to dá. Tanin, ok. Takže ne ze všeho. A to jsem na to klikl omylem. Z blízky se dá. My máme, co, pine je co, jedle nebo smrk? Jedle, jaké jedle? Fear. Počkej, začíná být na mě zase tady dendrologie, fear. Fear je jedle, ok, a pine je smrk. Jasně, ne, borovice, aha, tak nic. A jak je smrk? Spruce. A to, dobře. A z břízky nebere se kůra nebo něco? Bíč. Bíč nejí břízka, birč je břízka. To jsme pokáceli, ale birč tady. Dobrá, pojďme dál. Tak, máme nějakou surovou tady kůži. A surovou kůži, ta se zpracovává tady. To tam máme, ale potřebujeme na to ten tanin ještě, že jo? Aby, jo, přesně tady. Kůže, surová, tanin a dá nám to ledr kůži. Zpracovanou, řekněme. Koně, divoké koně. Můžeme ochočit samozřejmě, jasně. Což bude velmi náročné, můžeme mít koníčky. Mně se líbí tady ten fakt, že vy vlastně, že to je
jednak jako budovatelská strategie, ale velmi, velmi jako částečně. Není to ten hlavní prvek té hry. Ten hlavní prvek je ten survival, to přežití té vaší společnosti, ale líbí se mi to, že to není jako jenom tohle, jo? Že třeba u toho to mohlo skončit a super, máme další banished. Nebo něco v tomhle smyslu. Ale že tady je nějaký ten b-boy, že tady je nějaký soubojový systém, že vás někdo napadá, že se musíte bránit, že jsou tady, že vlastně, to se mi vždycky třeba na těch hrách líbilo, že to není jako v Age of Empire, že prostě kliknu na budovu, vytrénovat jezdce, kliknu na budovu, vytrénovat mušketýra nebo prostě něco. Ale že vy vyloženě musíte třeba na toho jezdce ochočit koně, vyrobit sedlo, jo, vytrénovat jezdce třeba, jo, a tak jde. A pak najednou máte tu jezdickou jednotku. A nemáte jich 50, to je pravý klik, a oni jsou mrtví, tak vezmu budovu a klik, a máme další 50. Ale, že prostě to trvá nějakou dobu, je to hodnotná jednotka a musíte si na to dávat bacha a není to tak jako automatický. Vážíte si toho možná trošku víc jako v té hře. A v čem to takhle bylo, sakra? Jsem hrál ještě jednu takovou strategii kdysi. Která vyžadovala takhle jako víc kroků, abyste si něco vytrénovali. Jo? A to samý třeba, jo, obchodník a bouřka. To samý třeba, kdybychom měli nějaký, já nevím, pak pokročilý, tady to není, že jo, ale v nějakým třeba 18. 19. století nějakého prostě puškaře nebo něco, nějakou pěchotu s mušketou a teď bychom museli vyrobit jako ty muškety a museli bychom vyrobit to oblečení pro ně a vytrénovat to. Něco bylo třeba v tom módu Mountain Blade Warband, ten Persistent Frontier, kdy, ale to hrajete jako vy, jako z pohledu třetí osoby nebo z první osoby tam, myslím, že. A vy, když jste chtěli být jako vojákem, tak jste se museli jako vytrénovat, museli jste trošku vyskillovat tu svoji střelbu. Když jste chtěli mušketu, tak se vyráběla, takže ze dřeva se zpracovala pažba a z kovů hlaveň a bajonet a to pak kovář musel vyrobit, že jo, takže jste to si pak od něj mohli vzít nebo koupit nebo vám to dal. To samé oblečení, to zase někdo musel udělat to oblečení a vy jste si ho pak následně mohli oblíct. To je super. Trochu složitější Foundation, já si myslím, že Foundation to nemá tak nějak jako společného asi nic. Kromě toho budování těch budov, ale to je spíš Banished víc než Foundation. Tady těch koně budeš muset prvé ochočit. No jasně, ochočit je, že jo, a třeba je pak chovat a tak, jo, něco. Ale že prostě to vyžaduje nějaký kroky od vás. Že to není automatický, že nekliknu na budovu a nedám vytrénovat a čau. Počkej, co chceme? Tanin bychom mohli vzít nějaký, co? Asi. Value 1. Chleba! Máme chleba! Kupte chleba. Tak, chceme ještě něco? To všechno máme. Asi nepotřebujeme. Možná rovnou kůži? Trade value 5? Tam to ušetří práci? 25, to je tak akorát, takže mu dáme... Možná nepotřebujeme tolik rybářských těch. Má cenu? Takhle, otázka. Samozřejmě to je věc, kterou poznáte hraním, ale pojďme si to teďka jako říct. Má cenu takhle obchodovat? Má cenu, když máme teda navíc tyhle nástroje, který nepotřebujeme, řekněme, tyhle dřevěný kopí a harpuny a tyhle kostěný harpuny. Proč tady nemám ty kostěný kopí? To oni si vzali, oni si to automaticky vyměnili asi za lepší, že jo? Má cenu prostě kupovat to jídlo, i když ho máme? Má cenu kupovat ty polena, i když je máme? Ryby? Jo, jakože... Je v tom nějaká... Samozřejmě to, co nemám, že jo? Ale řekněme, já mám 10 ryb a 15 masa, nebo jak to tam je. Má to cenu to kupovat? Zase jako na druhou stranu, hodnota je jedna.
tohle je hodnota 5, takže koupím řekněme 3 ty, protože tam je nějaká ještě ten commission, že jo, a ještě to má vyšší average, průměrný, takže když tohle mě v podstatě stojí 0-0 nic a získám za to jídlo, což je poměrně, jídlo asi nemá cenu kupovat, když ho máš dost. Zase na druhou stranu, proč ne, když to stojí nic? Víceméně, že jo? Netušíš, podle tebe se nevylepšuje trading? No, tady asi nemá jak, tady není žádný jako vztah s tím obchodníkem, nebo není ukázán, nebo zobrazen, takže to asi ne, ale jako jestli... jo, jakože tohle stojí 5, nebo má hodnotu 5, výroba mě nestojí nic, jenom klacík, který ho tady najdu všude, kolik chci. A získám za to 3 jídla. Proč ne? Obchodem se můžeš zbavit nepotřebných nástrojů, hlavně je důležité udržovat pestrost, pak ti na to budou chodit nemoci a část plodin se stane nepoužitelnými. Důležité udržovat pestrost, jako pestrost čeho? Jako pestrost stravy pro lidi? Aby nežrali třeba furt jenom maso, ale aby žrali... aby k tomu masu zakousli i nějaký pečivo a dali si pak po jídle kompot z hrušek. Nebo jakou pestrost máš na mysli? Hele, nic, vezmem tyhle si kůže všechny, proč ne? Je jim jedno, co mají k jídlu? OK. Máme dost nástrojů, takže to je asi jedno. Stravy taky? Počkej, tak je jim jedno, co mají k jídlu, pestrost stravy, tak se dohodněte, pánové. Hlavně jde o to, co pěstuješ. No, tak to je v reálu taky, že nemůžeš pěstovat na stejný půdě dokola furt to samý, musíš tu půdu, musíš tam měnit ty plodiny, že jo. Musíš na políčku vypěstovat, já nevím, plácnu jednou to a po druhý něco jiného, já nevím, tak to je v reálu, ale vím, že se to musí měnit. Že nějak ty suroviny mají nějaký cykly, ne, vždycky. Já vím, že třeba něco můžeš pěstovat 2 roky třeba, něco pak jenom rok a tak dále, ale myslím, že jo, myslím, že to tak nějak je. Jo, třeba tohle, jako zbavím se pár nástrojů, který nepotřebuju, který snadno vyrobím a získám tohle z toho. Proč ne, uděláme to tak. Ježišmarja. Já jim spal jen maso v pohodě, pak jsem přišel na chleba a taky drželi, tak nevím. A tak to je v pohodě, tak... Zase víš co, kdyby žrali furt třešně, tak se z toho neskutečně... No my máme tady 10 masa, 10 ryb. Tady máme ještě nějaký bobule, to by měli sežrat, ale evidentně ne... A tady máme 12 masa a 12 ryb. Ale nevadí. Tady nám někdo těží, evidentně je z toho strašně nadšený, že musí těžit. Já mám jenom jedno, jeden pickaxe. Dva. Takže se tam vzali dva najednou. Wow. A kdyby přijdou noví lidi? Proč mi nechodí noví lidi? Tohle je prestiž. The prestige show how well known a settlement is. Depends on your population, buildings and technology. Effects immigration and trader arrival frequency. OK, takže podle toho, kolik budu mít populace, budov a technologie, tak mám vyšší prestiž. Čím vyšší prestiž mám, tak tím víc lidí mi chodí a tím četnější je i ten tím četnější je i ten obchodník. Takže teoreticky. Teoreticky nic, já nevím, co dál stavit, že jo, zase, na druhou stranu, protože všechno máme a víc stavit nepotřebujeme, ale zase ta hra mi říká, ať to postavím víc. Rudý úsvit, den po třešních, tak nám zhnily všechny bobule, krásné, co je zima, stále zima ještě. Lidi nemají co dělat, možná pokácíme v výzku. Ať se zahřejou. Když pošlu těžit, on vytěží jenom jako jednou. Udělá jeden ten úkon a odnese to a už to je všechno.
Proč ty jsiš... Proč má blbou morálku? Co jí vadí? Předpokládám, že k jednomu ohni se vejde jenom omezený počet lidí. To znamená, počkej, tam nevidíme. Tady jsou tři, tak tady by se teoreticky vyšly čtyři. Takže pak to bude chtít třeba další jako oheň. Už se modlí. Obnovuje morálku. Ok, tak nic. Dobrá, no tak jako asi teď nemáme co dělat, že jo? Nebo jestli má někdo nějaký nápad. Nějak nic nenapadá. Co se tady děje? Jo, oni spolu asi. Tak já vás nebudu rušit. Jaký divný zvuk. Na tu rychlost jedna je to děsně pomalý. Myslím, že by to měli na rychlost jedna trošku zrychlit. Je super, že tady je až rychlost 8, to je fajn. 2, 3, 4, 2, 4, 8, to je fajn, ale rychlost 1 je jako, proč? Nevím, co dělat. Jídlo máme. Máme oříšky ještě. Ha! Narodil se nový človíček. Ne, to je spíš koza. Tady se nám narodil nový človíček. Trop. Trop. Trop se narodil a hned je dospělý. Skoro. Chlapec. Chlapec, výborně, máme 9 lidíček. To znamená, postavíme si další baráček. Aspoň. A kdy můžeme tohle? Hatching. OK. Co se tam děje? Jo, tady je víc směrů. OK, tak to... Tady je víc směrů a tam jsou jenom čtyři pičky setkem, tak... Nevím, třeba sem, uvidíme. Co tady děláte, mamuti? To víš, jo. Mamuti. Tady máme čuníky. Ty nejsou vůbec nebezpečný. To je zvláštní. Jo, koníčci radši běžte, protože to nebude hezký. A už nám končí zima. A nastane nám zase jaro. Ale strašně se mi líbí, a možná v jiných hrách by to tak nebylo. Po zimě, nebo přes zimu, ta chatka je zapadaná sněhem trošku. Super, my jsme postavili novou. Tak třeba v jiných hrách by to bylo udělané tak, že tohle je ten zimní skin, tak takhle vypadá chatka v zimě, ale ta chatka je čerstvá, takže na ní žádný sníh jako není. Proč by na ní byl, že jo, když je úplně čerstvá. To je super. Fakt, mají tady dost velký smysl pro detail v té hře, to se mi líbí. To se mi moc líbí. Budeme možná potřebovat asi nalovit víc věcí. Co je tohle? Zabijeme toho mladýho mamuta, má to smysl? Musíme udělat dalšího mamuta, ale on už je starý. Ona je stará. Počkej, to jsou dvě ženský. A jak jste udělali tohle mamuta? Já nechci zabít mamuta, mládě. Co je tohle? Starý muflon. Pojďte zabít starýho muflona. Kde máme lovce? Ty jsi lovec? Ty máš, co máš, harpunu, ty to neulovíš. Dá se nějak jako, ok, označíme, dá se nějak takhle tímhle způsobem poslat víc lidí, nebo musím vyloženě tady najít dva lidi a poslat je pravým tlačítkem tam? Cetrlo nefunguje, ok. Zabiješ mládě a přijdou sem stít, starý, no, nazdar Tomáši, vítej. To se taky bojím, ale. Pojďte vy sem. Pojďte killnout. Starý muflon. Je to zvukový efekt chůze toho mamuta. To je docela blbý efekt teda. Nic moc. Tak, myslím, že vybrat další technologie mimochodem. A co si vybrat jako další? Co radíte?
co tady máme? Co máme na výběr? My máme na výběr... Jo, a mimochodem, jak se dostaneme do mezolitiku? Vyzkoumáním všeho? Prvé? Nemůžeme přeskočit? Třeba jako v civilizaci, že se můžete dostat do dalších ér, do dalších dob, aniž byste měli vše do těch předchozích? Asi musíme všechno to. Takže máme tady sling making, což je výroba praků a bude pak sloužit i k lučišnictví. Mě zajímalo, co budeme potřebovat na prak. Máme tady domestikaci psů, ale akorát jsem nenašel ještě žádného psa teda. A máme tady spiritualitu. Budeme moct stavět totemy. A co ty víš, jak jej natáčeli? Takže... Kdybych si měl jako označit teďka podle sebe, jak to hraju, jako poprvý, že jo, víceméně, co by se mi tak líbilo asi, co si myslím, že by bylo tak ideální, tak na prvním místě asi tohle, na druhém místě tohle a na třetím místě tohle. Protože psa jsem ještě neviděl. Takže, ne. Tohle mi vylepší lov, zefektivní pravděpodobně, předpokládám. A zatím nemám potřebu, nevím, co dělá totem, co tady právě nepíšou třeba. Asi zefektivní morálku. Nebo zisk, nebo obnovování morálky, ale... Řekněme, že teďka to úplně jako nepotřebuju. Ten náš obyčejný. Musí se podívat, co vyžaduje postupová technologie. Co vyžaduje postupová technologie? Co to znamená? Je zajímavý, že tady to ukazuje 15 a tady to ještě neukazuje nic, přitom tady je napsáno teda, že to bude požadovat 7. OK, evidentně mi nic neporadíte, takže dáme tohle a čau. Už jenom těším, až mi budete psát, proč jsi dal tohle, měl si dát tamhle to. A, že jo, taky si myslím. Tak, pojďme najít někoho. To jsme ulovili? Evidentně. Ty si to teda moc nelíbilo, z nějakého důvodu. Můžem někoho ještě lovit? To je takový popuštěný, opuštěná muflonka. Taková opuštěná muflonka. Co ty děláš? Going to get cured meat. Ty jsi idle a ty jsi idle. A vy jste dva idolové, hele. Pojďte. Ty techy s rámečkem odemykají celou dobu. OK. Takže, jo, odemyká mezolitik éra, dobré, výborně. Tak to jo. Máme třeba, nám přišli lidi. Máme lidi. Máme nějak moc lidí. Máme třeba, je tady pes nějakej? Dobře, já jsem tady neviděl psa. Máme nějakou možnost jako zobrazit, co tady je za zvířata? Třeba přesně v tom Rimworldu, jak to je ta funkce, kterou nemám rád. Že mi to zobrazuje zvířata. Ta mapa je docela velká, ty bláho. To je docela... OK. Konec. Dobře. Jsme doma. To je docela velký, ale. To je ta celá mapa, jak jsme byli na začátku, jak jsme si vybírali tu oblast, ne? Tak to je celý vlastně ono, ne? Není to ono? To bude ono, že jo?
protože tady je přijou ty jezera, které tam byly a další věci. Teď jsem se ztratil. No nic, založíme novou vesnici třeba. kde jsme? Budeme následovat řeku. Osada u tří kamenů. Tady jsme, výborně, už jsme se zase našli. Psa nenajdeš, jen vlka. Budeme muset nakřížit nějak. Běž se prosím tě tady pomodlit a přestaň... Tak, co potřebujeme na tohle? Kůži. Logicky. A možná šutry na kámen, na náboje by to chtělo, ne? Tak vyrobíme tady... Se tady nudíte někteří lidičkové. Počkej, dítě jaro, sakra, jsem zapomněl. Prkínka, taky nic nepřipomenete. Počkej. A proč tohle nemůže sbírat? Proč to není označený? Jo, protože to je aktuální... Kam jsem to prdnul, tu blbou vlaječku? Tady. Dva... Pojďme na to. Dát víc lidí. Tak, tři lidičky. Přišli nějaký nový lidičky, evidentně. Máme 12 z 12. Pojďme postavit asi novou chatku. A hlavně bude potřebovat jídlo, protože máme málo jídla. Už začíná nám lehoulince jako docházet, takže... Pojďme někoho asi dedikovat na ještě tady rybaření. Budeme pak muset někoho lovit. Domestikovaná zvířata jsou přejmenovaná divoká. Pes bude asi z mláděte vlka. Okay. Těžce kopíruješ hry Steraka? Sterak kopíruje mě.